Vás vítám u mého videa. Tentokrát je to opět ze série World of Tanks. Vlastně tohle bude jakoby první díl, sice první byl ten s Karlem, ale to byla jen taková předehra. Tohle bude zároveň informačka. A takže tady řeknu, že teda začnu se série World of Tanks. No a ukážu vám tady taky garáž, abyste viděli prostě z čeho, z jakých tanků budu teda točit ty replaye a ty recenze. Takže, vždycky si vyberu nějaký tank a na něj udělám recenzi, kde ukážu nějaký ty replaye, něco o něm řeknu a možná i nějakou tu bitvu živě. A potom budu dávat ještě dodatečný replay, kde ten tank nebudu recenzovat, ale jenom to, jenom prostě ukážu bitvu a budu mluvit o té bitvě, ne o tom tanku. No a to by bylo tak všechno, takhle bude probíhat ta World of Tanks série, takže to budou recenze a replaye. No a tak to byly ty informace důležitý teda. A já bych tohle nechtěl moc prodlužovat, takže se vrhnem na tu ukázku mý garáže. Takže, no, tak to jenom takhle postupně, takže lehká řada Francouzů tady zkoumám na Lorraine a dál. A je myslím celkem jasný, s tím to ani nemám topový. To budu zkoumat určitě, budou nějaký replaye, možná i s podvývinama. Artina francouzská určitě taky možná budu natáčet. Vývin je ještě teda daleko a podvývin nemám, protože jsem tam šel Semixka. Ale možná, no nevím, jestli bude recenze Artiny, to podle mě to možná nebudu točit, ale replaye asi nějaký budou. Trojkovej prémiovej scout, rychlej, občas si zahraju, dobrý. Nebudu tady každý tank úplně říkat, jaký je, protože to by trvalo strašně dlouho. Řada stíhačů těch na toho, na Waffenträgera. No, určitě budu zkoumat. To budu. Druhá řada těch stíhačů, tam se mi dál, tu budu zkoumat taky určitě. Karl určitě bude nějaký ty replaye, recenze už je. Tady, to je klasika, dostával se, už jinak nejde získat, flusačka. Suprová jednička, recenze bude určitě za chvilku, už měla být, jenže jsem to video nějak neuložil, ale bude brzo. Scoutík, suprovej, už nejde dál vyvíjet a bude určitě nějaká ta recenze. To je 32, už ji mám přeexpenu, teda už tam mám 10 v té řadě. Ale recenze i replaye budou. M103 taky suprovej tank na dvě vintage 32. A recenze a replaye budou. T110 taky. I když s tou mi to úplně nejde, ale taky je to suprovej tank. BT2, to je základ, to je unikátní dvojka rychlá. Tu řadu teda zkoumám. Jsem tady u T43 a tu koupím a tady budou nějaký replay snad. Možná i recenze. KV1SO určitě budu zkoumat řadu na historiku a dál. Za chvíli koupím ISA a z KV1SO bude recenze. KV3 bude recenze a pojedu dál řadu. Renault Otsu jednička, pancéřovaná určitě je dobrá. A recenze možná bude, ale uvidím jak s těma jedničkama. Typ 6 a 4 šestkový prémiák, scoutík dobrý. ARL určitě budu vyvíjet dál. Na ty Francouze zásobníkový budou recenze i videa. FCMko prémiová osmička, rychlej dobrý. Omlouvám se. Schmalturm bude recenze, dobrý středák. Levé hevina, klasika, osmička, bude recenze. Dickermax, všechno Němci teda, budou recenze. Dvojková Artina for fun, možná ukážu recenzi, má to teda brutální zbraň. Churchill, asi recenze nebude, ale nadvíviny chci.
Tok 2, obr. Taky asi bude recenze teda. Dvojková Artina for fun. Flusák. Superový tank s dobrým matchmakingem. Scoutík. Určitě tu řadu pojedu. Nepojedu, toho mám jenom for fun teda vlastně. KV-220 suprovej, armor, tank, IS-6 dobrý, rychlej, silnej, armor, dobrý dělo, sus to i dělo jako kráva a artinka. Takže to by byl přehled mý garáže, tak nějak. Jenom abyste věděli, co tady mám za tanky, ještě to tak nějak teda projedu. A nějak ty tanky postupně natočím. Takže tohle byla jen taková krátká informačka. Já jsem rád, že se na mě koukáte a budu rád za like, subscribe a tedy. Mějte se.